jsem si nový gimbal, neboli stabilizátor na kameru, který si myslím, že hodně pomůže. A to je dobrá věc. Dal jsem za ně nějaký 2500, což je skvělá cena. Elektronický, tříosej a dá se použít jako powerbanka případně. Takže se na to podíváme. Samotný pouzdro, docela velký, tady to má prolisy, přesně na to, ale dobrý, že je vlastně pevný. Tak, máme tady kablík, zřejmě nabíjení, akorát teda nevím, proč tady není adaptér k tomu. Tady je ten samotný gimbal. Celou šikovná věc. Bez připojení na USB. Můžete to použít jako powerbanku. Tadyhle se dá přidělat nějaké další příslušenství. Třeba světlo nebo něco. U té ruky je to příjemný. Je zapínání, vypínání, joystick, nastavení různých toho gimbalu. Jak jsem říkal, ten gimbal je tříosej, to znamená, že se otáčí do tří směru takhle. A pak je to ještě šikovná věc, což je trojnožka, kterou můžete našroubovat ze spoda. Je šikovný, že ty packy jsou pogumované, takže to naklouže. Můžete to použít jako stojánek na natáčení třeba časozběrů. A nebo se, co jsem viděl, dá se k tomu stáhnout aplikace na telefon a ovládat to je automaticky telefonem. Je to určitě super věc. Pouzdro je fajn, je dobrý, že je pevný. Akorát trošku škoda je to, že vlastně není větší, je přesně na ten gimbal a na ty doplňky, že si mám se sem nevejde kamera třeba, jo, takže nemůžete to mít i s kamerou, rád si to takhle a šouknout to třeba do baťohu, musíte s tou kamerou vyndávat, což je otrava a zdržuje to, takže buď to nosit zvlášť, anebo tohle používat jenom na převoz třeba do letadla nebo baťohu a tak. Takže prostuduju manuál, naučím se s tím, vyzkouším to. Určitě udělám nějaký srovnávací videa bez stabilizátoru, se stabilizátorem a dám vám vědět, jak se s tím zachází. Podíváme na rozdíl bez stabilizátoru a se stabilizátorem. To je asi všechno. Musím se s tím stabilizátorem hlavně naučit. A snad ty videa pak budou lepší a lepší, no. Každopádně mělo by to být teďka plynulejší, bez otřesů. A snad to poznáte, snad se vám to bude líbit. A sledujte další videa, ať poznáte rozdíl. Příště. Čau.